Bylo, nebylo, bylo jedno zasnažené město, ne. Takovýhle úvod nemám zapotřebí. Zdarec lidi, jmenuji Davče Gaming, vítám vás u nového videa s OMSI dvojky. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se na Středočesku. Verze 2.0 od autora Peťulínka a máme dneska snížek, máme docela pořádnou chumelenici. Pojedeme linku 390, já si rovnou nastartuju autobus a to nebudu nějak zdržovat, odjezd máme se za 3 minuty, takže rovnou zapneme kasu. A pojedeme odsud z Hrabině, Nová Hrabině do Hrabině Měřín. Máme na to dneska autobus Irisbus Axer s motory Renault. Hey bro, you say it wrong. It's Renault, you idiot. Renault, jak jste si mohli všimnout. No. Já to nastartuju, ať tady máme teplotu. Tak, nastartujem. Začnem tady okamžitě topit. Máme tady 13 stupňů, tak potřebujeme trošičku zatopit. Nemáme ještě vzduch, tak snad se to rychle to, no. Zadejte pin, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 5, 5, 5, 5. Tak, linka 390, 0, 0. Takhle to ukáže. A Hrabině Měřín. Hrabině Nová Hrabině, no. Tak je to dobrý, tak tam máme zadanou linku. Teď už jen se... Teď se jenom rozjet. Trošku do toho načerpat vzduch. Trošičku aspoň popojet. Tak, teď to tady bude chtít se nějak vytočit. My si zapneme stěrač. Já jsem si vypl baterky, ty vole. No. Ale... Auto je nastartovaný tak, my si tam vědeme. Ty vole, jo, točka je jako pár excellence tady to, no. Ne, paní, nechoďte mi do silnice. Co jsem potřebuji pořádně nadjet, tak. Tak, pojďte. Paním se nechce. Ono je pravda, když jsem zaparkoval pěkně na hovado, ale... Teplota ve voze, tak zvýšíme, no já si zkusím popojet. A už. Já nemůžu ještě otevřít dveře kvůli vzduchu. No, a já jsem se poměl nastavit jízdní řád, takže... Linka 390, Hrabině, Nová Hrabině, odjezd za... A, už můžeme otevřít dveře, dobrý den. Zapneme... Ale prosím vás, dnes si mi zapne kasa, tady máte lístek, tady máte na vrátce, děkuju. Jednu přestupní, tady máte, děkuju. Já zatím zavřu. Na příští zastávce zapneme naši kasičku. No, vidím, že za náma už někdo čeká. Tak, my máme odjezd z Hrabině Nová Hrabině, takže... To tady vezmeme pomaličku. Zadáme si zatím pin 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 5, 5, 5, 5. Hrabině, Nová Hrabině, příští zastávka Hrabině, Stromeč, zastávka na zdaní. Tak, příští zastávka Hrabině, Stromeč, my vyjíždíme, aktivujeme si naši stěráče, protože sněží nám teda jako prase, i když máme květy. No a tak. Všechno je možný, proto budeme dnes. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Máme změnu tarifního pásma, teplota nám stále uniká. Tak snad brzy auto podaříme zatopit.
Musíme si zapnout mlhovky. Protože jinak vidíme velký kulový. Tady radši přibrzdíme, já si aktivuji ještě navigaci, i když vím, že do mě Řína trefím, tak když ono to je celkem fůl, ono radši se uvěstit. Tak, tady máme, budeme mít zpoždění, ale tak se dá dělat, hlavně, že dojedeme pořádku na to, na týhle zasněžený silnici. Vypadá to, že ani lidi na úklid tady nejsou. No tak důležité je, že autobus dojede. A klídek tady od těch schatáček, tady nikdy nevím. Tak a tady už je zastávka Rabině Stromeč. Zastávka na znamení, jak uvidíme, zahlásíme. Rabině Stromeč, zastávka na znamení. Příští zastávka Rabině Loutí, zastávka na znamení. Tak budeme tady zastavovat. Máme tady pán a paní. No, prosím vás, běžte si prosím vás na zastávku. No dobře, no. No, otevřu tady. Dobrý den, dobrý večer. Přestupní jízdenku 32, vy mi dáváte 2 kilo, takže tady máte 100. A teď 8 na zpátek a 6. Díky. Díky moc. Tak. A jedem. Minuta a skoro 2 minuty zpoždění. Odjíždíme za Rabině Stromeč, ale tak. Důležité je, že jsme odjeli a příští zastávka Rabině Loutí, opět další zastávka na znamení. Tak tady hlavně opět opatrně. Nechceme si dovolit bouračku. Hlavně při takové klidné lince. Tak. Vidím, že jde naproti někdo. Tak tady. Tady si musím trošičku nadjet. Hlavní, že nic nejede, tak je to paráda. A až teď něco jede naproti. Takže to se nic neděje. Musíme na to trošičku víc zupnout. Vytáhnout to aspoň na 40. Protože jinak bude mít velký zpoždění. Tak. Jinak co bych chtěl podotknout, tak tady to video natáčím den po. Den po natáčení Trutlova. Tou linku 9, kterou jste mohli vidět. Takže doufám, že měl úspěch, že se někomu Trotlov líbil. Tak, blížíme se k zastávce Rabině Loutí, takže já hlavně po pomočku a opět zahlásíme. Rabině Loutí, zastávka na znamení. Příští zastávka Rabině, rozcestí Blaženice, zastávka na znamení. Tak, tady nikdo nebyl, takže jenom projeli, jak jste mohli poslouchat hlášení, tak příště zastávka Rabině rozcestí Blaženice. No zatím se držíme okolo té minuty zpoždění. No, jak vidíte, tak sněží teda jako pěkně. Máme tady zimu, jak někde asi běží. Tak. Hlavně v klinu. No ale o čem bych se s vámi chtěl, vlastně to jsem možná povídal v minulém videu, že je možný, že se dokonce začnou vycházet videa. Tak, tady to opět trošičku vytáhnem. Ale ne moc. Přece jenom jsme tam měli být, takže
Je pravda, že odsud jsem teda... Vezete lidi! Já vím, že vezu lidi, tady na mrazek, svině, prosím vás, mlžte na chvilku. Rabině, rozcestí Blaženice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Rabině, Blaženice. Tak, tady odbočujeme doleva. Se nám tam nejde, že tam vyjedeme. Tak, a už jsme tak nějak na čas. Jsme tady. Rabině, Blaženice, příští zastávka Nevetlov, Jablonka, zastávka na znamení. Dobré, nejdem. Zase mi dáváte 5 kilo. Děkuji pěkně. Nemám. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Zase mi dáváš 5 kilo. 200, 300, 400, 500. Nepotřebuji se zbavit drobných, ty debile. Můžu případně rozsvítit světlo, není to skoro vidět. Jo, prosím vás, netěžuj to si. 16 a 30. Dobrý večer. Jedno, tak přestupně, dejte mi chvilku, paní si postěžovala, že tady nesvítím. Tak. Jo, já vím, že se chtěl jízdenku, jenom jsem tady rozsvítil, jste asi úplně hluchej, tak tady máte naspět. Není zač. Ano, jedna celodenní, 90 zpátky, není zač. Jednu nepřestupní, chceš to lístek za 32, dávat mi 2 kilo, ty jsi taky úplný. Vypatlanec. Není zač, ale to příště už vás, to prosím vás, mě nějaké drobný. Tak, změna tarifního pásma, vypadá to, že za námi nikdo čekal. Jsem ho zdržoval, tak jedem. A odjíždíme s 2-minutovým zpožděním. Nebeklov Jablonka. Zastávka na znamení už jsme tam měli být, no ale tak. Když si lidi postěžovali schválně, už jim tam svítíme. Jo, snad. No počkat, to zjistíme takhle, jo, svítíme jim takhle, si nestěžujou. Jo, tady pojedeme 60. I když 60 je docela riskantní, no tak snížíme rychlost. Ale pokud byste chtěli pět do dalších videí nějakou jinou mapu, tak se můžete určitě ozvat. Teď přece jenom máme dvě české mapy, zahlásíme. Nevetlov, Jablonka, zastávka na znamení. Příští zastávka Nevetlov, Jablona. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. Tak to je dobře, že máte hodně vyřizování. Tady máte 90 naspět. Není zač. Jedeme dál. Příští zastávka Nevetlov, Jablona. Takže už se blížíme ke konci. Chcete nás na to jít? Nemohl byste trošku pušně vezete lidi, ne dobytek. Jestli si myslíš to, že jsi dobytek, no tak jako to si mluv o sobě, já nemůžu za to, že to tady klouže v Hirishiru. Když jedu takhle pomalu, bohužel to sněží kráva, to si můžeš asi taky dobře uvědomit i. Hlavně klídek. Nemám na tyhle ty lidi dneska náladu. Tak, tady odbočujeme doprava.
krátce, stejně to klouže, jak kdybych jel na ledě. Tak, bacha na něj. Tak, určitě. Pak jedeme směr Měřín. Bacha chodci, takže 30, dobře. Já 30, tak jako tak jedu. Tak, tady už můžeme zahlásit. Neveklo, Jablona, příští zastávka Rabině Měří. Jo, příští zastávka Rabině Měří, no tam budeme končit. Tak, někdo nám bude i konečně vystupovat. Brzdi. Dobrý. Ve voze máme konečně 11 stupňů, už se nám začalo oteplovat. Dobrý den. Zadní zavřen. Jednu nepřestupní. Dobrý večer. Tady máte lístek, není zač. Budu cestovat celý den, takže Stopade. Ano, já vím jako. Děkuji pěkně. Tady děkuju. Ano, jednu jízdenku, stejně nevím, to proč jedete na konečnou, berete si jednu jízdenku. Tak, ano, celodenní, takže takhle, 45. Není zač, zavřem kasu, jedeme dál. Tak, rozeď to. Počkej, tady vlastně ještě ne, tady vlastně je ten retarder další. Pomalovač. Rodnou už dneska. Jsem přišel z práce. Tak, hlavně pomaličku, to jsou tady ty šmejdy. Tak, a můžeme to rozjet směr Rabině Měřín. Samozřejmě, že pojedu maximálně 40. Takže tady je to rovinka, tady to můžeme lehce rozjet. Můžeme dát tady tu 50. Tady se tomu nic nestane. No. Bohužel už nezatopíme, takže já si myslím, že můžeme to topení úplně vypnout. To se mi to nemá ani cenu. To auto se prostě nevytopí. Tak a jsme tady. Jsme v Měříni. No, tady vidíte, jak to klouže, najíždí prostě do protisměru. Tak, zóna 30. Takže pojedeme 30. Tak, tady 20. Začnu pomaličku přibržďovat. Přece jen jsme na koneční, nikoho nespěcháme. Zahlásíme. Rabině Měřín. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak. Přesně, jak se říká, konečná zastávka. Vysmáněte, jinak vás tady nechám. Můžeme kouknout. No, pěkně. Pěkně zasviněný autobus, tak všude včas, měli jsme zpoždění, teď asi to 2 minutky, ale podle hry to je ještě OK, no ale ta karosa je teda jako pěkně asraná, na to, že jsme jeli tak krátkou linku, tak. No. To odparkujeme tady. Tady nějak odparkujeme. Nějak logicky. Jo, takhle to jde, takže my vypneme. Vypneme světla, vypneme osvětlení ve voze.
Šenceně to nepotřebuji, zařadíme neutrál, vypneme motor. Máme ručku, vypneme stěračem. Na kase, no, to tam můžem nechat, ale stejně úplně vypneme a tady to si poštulem do toho, jak to bylo. Stejně to je fuk. To stejně jak má to ukončím to video, tak je vám asi jasný toho, že tu hru vypnu, ale tak co už. Ale to by bylo z dnešního omsi všechno, tady to dám pryč, takže doufám, že jste, tady to taky, že doufám, že jste si dnešní omsi dva takový méně ukecaný užili, protože pokud jo, tak můžete zanechat like a prosím vás, nejezdím jako vado. To je jedno. Takže si to uvědomte a loučí se s vámi ta řidič, který má vykulený oči a který teda asi nemá ani mozek, jak vidíte. No. To je jedno, mějte se a z Měřína, pěkná mlha. A tady z Měřína se s vámi loučím zatím čus, čus bus, trambus, trolejbus.